Třebíč spolu s Brnem tento týden pořádá baseballové mistrovství Evropy do 21 let. Šampionát začal v úterý slavnostním zahájením a hned první večer nejvýznamnější baseballové akce, která letos proběhne na Vysočině, patřil v Třebíči české reprezentaci. Ta si před zaplněným stadionem na Hvězdě hravě poradila s Rakouskem a vítězně tak vstoupila do úvodních bojů. Zápasu Česko-Rakousko předcházelo slavnostní zahájení, na kterém se diváci mohli nejen seznámit se zúčastněnými týmy, ale také vidět reprezentačního hokejového brankáře Tomáše Vokouna v nezvyklé úloze baseballového catchera. Jedna, pouštíme! A tímto, dámy a pánové, odstartovalo mistrovství Evropy v baseballu 2012. Tady na... Pak již ale začal zápas našeho národního týmu proti rakouské reprezentaci. Již od začátku určovali vývoj tohoto utkání Češi, které kupředu hnali zcela zaplněné tribuny třebíčského stadionu. Plno hezkých baseballových momentů korunoval naprosto jednoznačný výsledek 12-0, jenž potvrdil, že česká reprezentace chce i letos bojovat o medaily. Ve středu se na Hvězdě odehrálo také dopolední utkání mezi Ukrajinou a Slovenskem. Tento zápas poznamenal silný déšť, kvůli němuž musela být hra několikrát přerušena, aby pořadatelé mohli vysušit hřiště. Obtížné podmínky více vyhovovaly Ukrajincům, kteří slovenský národní tým porazili vysoko 9-1. Ve čtvrtek viděla Třebíč tři zajímavá utkání. V dopoledním duelu mezi Bulharskem a Ukrajinou až téměř do poslední chvíle vedli Bulhaři 2-0. V poslední směně však ukrajinský tým vývoj zcela otočil a po velké bitvě dovedl zápas za stavu 4-4 do prodloužení. V něm Ukrajinci nedovolili Bulharům ani bod a naopak ještě 4 přidali. Po 3hodinové bitvě tak konečný výsledek zněl 8-4 pro borce v modrožlutých dresech. Přes poledne se hrálo utkání mezi Ruskem a Bulharskem. Bulharsko do zápasu nastoupilo jen hodinu po vyčerpávajícím utkání s Ukrajinou. To se projevilo i na výsledku, který zněl 6-0 ve prospěch ruské sborné. Rusové pak sehráli ještě večerní zápas proti Slovensku. Na rozdíl od Bulharů se na nich neprojevila únava z předchozího duelu a Slovensko jednoznačně přejeli 9-0. Třebíč bude šampionát hostit po zbytek týdne, kdy zde budou probíhat zápasy skupiny B. V sobotu zde proběhne semifinále, v neděli pak zápas o udržení a také o třetí místo.